Sama se nepostaví, sama se nenají. Takto nemilosrdně se osud podepsal na 6leté Petře Němcové z Prahy. Když se Petruška narodila, vše vypadalo v pořádku. Až v 6. měsíci se celé rodině změnil život k nepoznání. 41letá Ilona Němcová čekala se svým manželem miminko. Těhotenství probíhalo naprosto bezproblémově. Dnes se o 6letou dceru musí nepřetržitě starat, pravidelně rehabilitovat, učit jí stavět se na všechny čtyři, každých pár hodin měřit hladinu cukru v krvi. Do té doby ona strašně špatně přibírala. To odstartovalo kolotoč problémů a komplikací, který Němcovým změnil život od základu. Jsme skončili v nemocnici a samozřejmě domů už nás nepustili. Ráno přišla sestřička s paní doktorkou a říká, vaše dcera má cukrovku. A já jsem se zarazila. V podstatě jsem málem skolabovala, protože vím, co to je. Nadcházející týdny ukázaly, že osud dokáže být hodně nemilosrdný. U Petrušky lékaři zjistili vzácnou genetickou vadu. Ten syndrom v podstatě způsobuje motorickou retardaci. Petra má zrovna spíš tu těžší formu. Je tam vrozená diabetes a epileptický syndrom. To je prostě nevyléčitelná choroba. Maminku tato zpráva dostala na úplné psychické dno. Naštěstí velkou oporou byl a je její manžel. Podržel mě manžel, drží mě do dneška, což jsem mu za to hrozně moc vděčná. S jistou dávkou sebezapření jsem se snažil prostě tu psychickou podporu dát co nejvíc. V té rodině se snažím být ten, kdo teda psychicky se snaží podržet, jakože se vlastně nic neděje, že vždycky bude líp. Nemoc Petrušky rodinu nerozdělila, spíš naopak. Přineslo nám to v té rodině tu soudržnost, která prostě je. A člověk vlastně zjistí, že spoustu věcí, které řeší i lidi okolo, jsou naprostý banality, co je důležitý, co vlastně stojí za to řešit a co ne. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.